Věda mění podnikání, pojďte ji dělat s námi. Právě to je heslem už druhého ročníku největší akce prezentující možnost spolupráce s Masarykovou univerzitou Business Research Forum. Představit svou katedru a seznámit ostatní s nejdůležitějšími aktivitami přišla i docentka katedry psychologie Šárka Prokešová. My jsme na tomto Research Business Foru podruhé a představujeme tady naše nejdůležitější aktivity, které se týkají problematiky nadaných dětí. Je to jednak vývoj diagnostických nástrojů, tedy testů, které umožní učitelům a psychologům děti identifikovat. A pak jsou to různé rozvojové aktivity, jak pro děti, tak třeba i pro učitele. Po úvodním slově moderátora akce Aleše Zbořila následovalo takzvané tržiště příležitostí ke spolupráci. Každá z fakult zde měla svůj stánek s ukázkami projektů, technologií a výzkumných kapacit s nabídkou pro využití v praxi. Kromě toho se návštěvníci mohli seznámit s ukázkami univerzitních vynálezů nebo jednotlivými vědeckými týmy. V průběhu dne měli návštěvníci možnost prohlédnout si unikátní laboratoře Institutu CEJTEC Masarykovy univerzity. Dozvěděli se tak vše potřebné o zde přítomných strojích. Tak my chceme ukázat, že Masarykova univerzita není třeba jenom čistě humanitní univerzitou, jak je často zapsána v myslích lidí a také lidí s firem, ale že nabízí opravdu obrovskou širokou paletu možností spolupráce, například od plazmových technologií, přírodních věd, lékařských oborů až právě po ty humanitní obory, které také mají zajímavé znalosti, které lze přenést do praxe. Akce přilákala na stovky nadaných začínajících vědců a zájemců z řad firem a veřejných institucí. Kdokoliv z účastníků akce měl možnost se na místě dohodnout s vědeckými pracovníky na konkrétní spolupráci. Pro Muni TV Natálie Terčová a Simona Šimková.